V další aplikaci si ukážeme takzvanou dlouhou aplikaci, kdy zachytíme oblast planty, to znamená stejně jako u plantární fascie, když jsme lepili bolesti toho chodidla, oblast achilovky a oblast lýtkových svalů, gastrocnémii a soleu. Nejprve si zase naměříme nožku, začínáme pod prsty, přes patu, ideálně do půlky lýtka. Proč do půlky lýtka? Je to především z toho důvodu, že přes kalkáneus, přes patu, musím lehce tape natáhnout, abych neměl slepení a ohyby, které by potom mohly způsobit puchýře. Tím, jak natáhnu, dostávám se tapem dál a nevyšlo by mi to, zasahoval by mi až do oblasti podkolení jamky. V rámci tapování dlouhé aplikace dost často volíme i takzvané kotvy. Nejčastěji lepíme a kotvíme bázi, to znamená oblast pod prstama a oblast achilovky. Dekompresní tape můžeme použít jeden i více a opět volíme aplikaci tapeu do míst, kde nám ten člověk udává bolest. Nejčastěji to se může být oblasti průběhu plantární fascie nebo oblasti úponu do části kalkánea. Může být nad achilovkou nebo přechodu šlachy a svalů, případně v průběhu častěji mediální části gastrocnémii. Ale samozřejmě je to vždy individuálně specifické. Pojďme si teď aplikovat stabilizační tape. Vezmu si tape. Lepší je si udělat delší bázi, jelikož ta aplikace bude delší. Umístím pod prsty. Opět nechám toho člověka, ať mi udělá dorzální flexi. Sundám si podkladový papír. A volně dolepím až do oblasti paty. Pořádně zažehlím. A nyní nohu položím a budeme pokračovat v rámci aplikace, když bude noha položena. Přejdu si z zadní strany, ideálně chytit si tape a opřít se o plosku svým stehnem, tak aby jsem pomohl pacientovi, klientovi do dorzání flexe v kotníku. Dolepím oblast paty a nyní zatáhnu přes patu do až 70, někdy až do 100% protažení tapeu. Dolepím si tu část a hned povolím přes achilovku, už zase jdu jenom v paper of technikou. Dolepím si achilovku a pokračuji volně, buď doprostřed gastrocnémii, případně můžu přejít do laterální nebo mediální části v rámci toho, jakou ten pacient udává bolest. Dolepím si achilovku a zažehlím si ještě tu aplikaci. My nyní budeme volit kotvu přes achilovku, že to místo většinou trpí tím, jak člověk dochází k dorzální a plantární flexi. Na rozdíl od dekompresního tejpu tady minimálně natahuji ten prostředek a jenom volně dolepuji. Tato ta část a její smysl je jenom k upevnění tejpu, nemá vliv na žádnou funkci toho tejpu. Stejným způsobem, jako dělám dekompresní, tak zažehlím. V poslední části jsem si stanovil místo bolesti a přesto umístím dekompresní tape do 50% natažený a aplikovaný. Opět volně dolepuji báze. Zažehlím si celou aplikaci dekompresního tejpu a tak to může vypadat dlouhá aplikace na oblast dolní končetiny.